Přijeli jsme směrem od Malagy, je tady spousta možností pěší turistiky a my jsme zde objevili nádherné termální prameny. Jsme kousek od města Alhama de Granada a venku je 13 stupňů a my jsme se rozhodli, že vyzkoušíme venkovní termální bazénky, které by měly mít teplotu kolem 40 stupňů. Tak, tím termálním bazénkům se dá pohodlně zajet k autem. Parkoviště je tady, je zdarma. Vlastně se tady převlečete, vyskočíte z auta a jdeme k bazénkům. Tak, venku máme 13 stupňů. Za mnou jsou ty termální bazénky, na které jsme se těšili celý den. Voda je kolem 40 stupňů a my už se nemůžeme dočkat, až je dny hupsem a zahřejem se. Tohleto místo je v 800 metrech nad mořem a krajina je zde už v takovém podzemním nádechu. Bazénky jsou vedle hotelového komplexu, ze kterého se plní termální vodou. Můžeme si teda každý zvolit, jestli ty termály využijeme v hotelovém spa, které zrovna, když jsme tady byli, tak bylo zavřené, a nebo jako my hupsneme do vody s místními lidmi. Co mě pobavilo, tak byla tahleta cedule s pravidlama ohledně koupání. A jak jsme zjistili, tak místní Španělé tyhle ty pravidla moc nedodržují. Ale bude asi dobrý, když my je dodržovat budeme. Tak, konečně jsme v termále. Je to super skvělý. Je to super místo, kde nejsou skoro žádný lidi. Je tady s náma pár místních obyvatel, kteří to používají k relaxu. A pak tu máme pár cestovatelů, kteří sem přijeli stejně náhodně jako my. Celému tomu místu dodává kouzlo protékající řeka Rio Alhama. Během svých cest různě navštěvuju termální prameny, které jsou volně přístupné veřejnosti a jsou zdarma. Většinou bývají využívané místními lidmi a není o nich moc se kde dočíst. Tyhle ty termální vany za mě rozhodně zatím patří k tomu průměru, co jsem navštívila, a nejsou poslední, který vám během svých cest ještě ukážu. Užívám si teď nejteplejší bazének, který tady je, a jakmile do něj vlezete, tak každý další se vám bude zdát studenější. Ty bazénky jsou tady celkem tři. Za mě velká nevýhoda těch termálů je, že tady není žádná předlíkárna, což mi přijde hodně blbý. A druhá věc je, že odpadky, což je plný odpadků, jsou hned tady vedle těch ván a ruší to celkově efekt toho místa. Už to o tohle se člověk musí trošku odprostit. Takže počítejte s tím, že převlít se v autě a mít sebou velkou osušku. Musím říct, že tohle je super místo při cestování autem, kde se dá krásně přespat. Mezi olivovníky je tady krásný klid, nikde nikdo, a ty termály se pak dají využít jako příjemná koupačka před spaním. A my vyrážíme za dalším dobrodružstvím, a abych nezapomněla, tak v řece Rio Alhama se rozhodně nekoupejte. Jak jsme se dozvěděli od místních lidí, tak do řeky se vypouští z nedalekého města všechny odpadní vody.
Dávejte lajky pod tohle video, napište mi do komentářů, jestli se vám moje video líbí a nezapomeňte odebírat můj kanál.